Čus lidi, já jsem Patrik, jsem Vičus. A dohromady jsme pro videos. A dneska jsme si pro vás připravili Chany Bunny Challenge. Chubby Bunny. To je jedno. Chubby Bunny Challenge, jo. Máme sice něco, máme něco jiného než jako marshmallowny, ale je to úplně libový, jsou to, tady vidíte, taková reklama. Kačky, kachny, máme kachny. Je to úplně libový. Bylo to totálně levný, tak doufám, že Patrika porazím jako i na Survival Games a ve všem. tak já začnu. Tak já 3, 2, na teď. Chubby Bunny. Chany Bunny. Chubby, vole. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. No, že tady jsme viděli, pojď ty dál trochu. Ty kačky strašně plavou. No, jsou strašně velký. Chubby Bunny. Ty kačky strašně plavou. Jsou strašně velký. No ty vole, kačany neplnou, ty vole, to je taky. Patriková lobíka. Můžu? Můžu? Jasně. Chubby Bunny. Musíš to kousat. Bunny Bunny. Pohle, přihusne zpátky a pokračuje. Takže Chany Bunny. No, si to říct teď. Chany Bunny. Chubby Bunny. Chany Bunny. Mňam. Konec. Vyhrál jsem asi, že jo? Já to s ním bude. Budu plejkat. To byla remíza? To jsem říkala ještě jeden, ne? Jo. Takže Patrik je vítěz. Jo. Tady toho challenge. Budou další challenge. Jo. Jako třeba beer challenge. No. Třeba. Kurva to lepí. Ano. A uděláme i třeba Jelly Beans challenge. Tak to kup sám, ty vole. No, takže my bychom se s vámi asi chtěli rozloučit z toho. Doufám, že ne krátkého ani dlouhýho toho challenge. A budeme se na vás těšit u dalšího dílu. U nějakého challenge. Nebo nějakého let's play. To je kurva dobrý. Jo no, a už nejsou. Jsem rebel, vole. Víš, proč kopíruje stejka. Velice jsem nečistotný prase, ty vole. No takže my bychom... Tady to je můj channel. Takže my bychom se s vámi chtěli rozloučit. Čus.